Pane, já mám dneska 37 narozeně a už tady mám rodiče. Já nemám lidé narozeně na jídlo, jestli byste mi mohli nějak říct pomoc. Pavu, já to milionář se mě vrátí. Já jsem říkal za lístky na jídlo, nebo nějakou medici koupit. Nemá, nemá. Pane, prosím vás, tak já budu mít těm podatku, nebo já bych vláček, to je ještě doba.